Vítame všetkých našich poslucháčov. Našim dnešným hosťom je docent Radek Skarnicl, fonetik z Karlovej univerzity v Prahe. Radek, vítajte. Ďakujem za pozvání. Ja sa vždy pri príprave rozhovorov snažím vžiť do tých našich študentov, lebo to sú naši hlavní poslucháči a ja viem z vlastnej skúsenosti, že pre študentov je fonetika mimoriadne náročným predmetom, určite nie triviálnym a je to teda pre nich taká záhadná, náročná, ťažká lingvistická oblasť, ktorú možno aj nevždy obľubujú. Preto ja by som sa na úvod veľmi rada dotkla toho, že čo vás oslovilo na tej fonetike, prečo ste sa jej chceli venovať, čo je pre vás na fonetike zaujímavé? No, ja som vlastne začal studovať, nebo takhle, studoval som anglistiku a germanistiku na pedagogické fakultě v Praze původně. Měl jsem asi podobná očekávání od toho jako většina studentů, ale musím říct, že fonetika mě vlastně nadchla hned. Stala se mojí první volbou hned po prvním ročníku anglistiky teda, i když jsem to nečekal. Já jsem měl kolegu Volína, kterého možná i znají někteří z různých taky učebnic nebo publikací, a vlastně fonetika v jeho podání mě nadchla. Fonetika německá mě nenadchla vůbec, takže tam to tak nějak to očekávání bylo naplněno, ale anglická ano. Takže záviselo je od podání toho pedagoga, to tam zohralo pro vás rolu? Naprosto zásadní a musím říct, že vlastně to se mi opakovalo i u různých dalších předmětů. Už asi jsme se s tím všichni setkali, ale mě třeba úplně nebavila literatura, tak jak byla podávaná, a když jsem byl v Irsku na Erasmu, tak prostě najednou jsem hltal Jamesa Joyce, což bych jako v Praze v životě bych to ani neotevřel. A to vím naprosto jistě, takže no tak. No. Takže vlastně ta rola pedagoga byla důležitá a vy jste teraz těž pedagog, těž učíte fonetiku, tak co myslíte, vašich studentů baví fonetika? Teda myslím si, že keď jste mali takuto inspiraci, tak určitě. Já doufám, že ano. Myslím si, že to snad i můžu říct, že je baví fonetika, ale souhlasím s tím, a oni by jistě taky souhlasili, že je to určitě jeden z těch nejtěžších předmětů, který v prvním ročníku mají. Myslím si, že dokonce často říkají, že ten úplně nejtěžší, ale taky často říkají, že nejzajímavější, nebo že jim nejvíc dá v jejich angličtině. Takže no, tak. No, ja si myslím, že to je to najdôležitejšie, že im to niečo dá, že nemusíme ísť len tými ľahkými cestami, ale nech z toho aj niečo máme. A myslím si, že naši študenti, keď to teda prepojím, tiež majú potom takýto pocit, že keď sa s tým musia nejako byť a bojovať a ísť cez tú fonetiku, tak je to pre nich ťažké, sťažujú sa, nepáči sa im to, ale keď sa stretávame so študentmi po rokoch, aj absolventmi, tak vždy tak spomínajú, že aj tá fonetika nám veľmi veľa dala, tam sme sa veľa naučili. Takže to je také pozitívum. No, z množstva tých fonetických výskumov, ktorým sa vy venujete, ja som sa snažila, teda však ja vás sledujem už dlhšie, minimálne odkedy sme sa stretli v Poľsku, ale dva tie výskumy ma zaujali tak mimoriadne a tých by som sa rada dotkla. Prvý bol výskum, kde ste analyzovali, či na študentov cudzieho jazyka pozitívne vplýva, keď imitujú akusticky modifikované nahrávky samých seba. Na čo ste prišli? Pomáha im to? Je to lepšie pre ten fonetický základ, pre zlepšenie sa vo vyslovnosti? Tak mne práve angličtina a rôzne její akcenty zajímají vlastne už dřív, než som vedel, co je to fonetika, to mne bavilo. A tá výuka výslovnosti mne vždycky taky zajímala, ale neuměl som to. Učil som už vlastne niekdy na gymnáziu, som doučoval, ale a chtěl jsem učit výslovnost, protože jsem to považoval za zajímavé a za důležité, ale nevěděl jsem, jak na to. A teď vlastně ta výuka výslovnosti je jedna z oblastí, které se věnuju. A my totiž vlastně v hodinách cizího jazyka většinou opakujeme po učiteli nebo po mluvčím na nahrávce CDčka nebo z YouTube nebo něco takového. A jde o to, že vlastně se ukázalo, že ta výuka výslovnosti je nejefektivnější, když opakujeme po hlase, když ten vzorový hlas, po kterém opakujeme, je podobnější našemu. A když tenhle ten argument dotáhneme ještě trošku dál, tak vlastně nejefektivnější je, když opakujeme sami po sobě. Ovšem po nahrávce, která byla nějakým způsobem vylepšená. A tomu se říká vlastně golden speaker model. Já sám jsem sobě tím zlatým mluvčím, po kterém opakuju, a
protože ten mluvčí na mě mluví správně, tak je to vlastně efektivnější. A my jsme dělali první studii s Alice Henderson z Francie, kde ona použila nahrávky se 4 francouzskými profesory, kteří chtěli přednášet anglicky. A já jsem ty nahrávky zmodifikoval právě v prátu tedy pomocí nebo v oblasti melodie, melodického členění a rytmického členění. A oni to potom po sobě opakovali a to zlepšení skutečně tam bylo a to, jak tedy, když po sobě opakovali, tak i potom po 3 měsících, když ten text nějaký cílový přečetli. No a v těchto týdnech dělám navazující studii. Teďko zrovna dnes odpoledne budu mít další nahrávání takovéhle, která je trošku detailněji naplánovaná, je jako daleko rigoróznější, řekněme, protože tam to vzniklo tak nějak jako na koleni. Když prostě Alice řekla, mám nahrávky, pojďme z toho něco zkusit udělat a ty nahrávky nebyly úplně až tak jako dobré, kvalitní, takže kdo zkoušel někdy manipulovat něco v prátu, tak ví, že je potřeba dobrých nahrávek kvalitních, takže teď je to všechno jakoby rigoróznější, ale lepší doufám. Takže to mám na českých studentech angličtiny, nikoli anglistiky, ale českých mluvčích angličtiny bych měl říci tedy. A zatím nemám žádné analýzy, protože jak říkám, teďko vlastně je to v různých fázích, budu mít 15 lidí a myslím, že 15. budu příští týden nahrávat poprvé, tak. Zatímco jedna už skončila, takže tak jako postupně to dobíhá. Ale takže zatím nemám žádné analýzy, ale na základě poslechu mi ty dosavadní výsledky přijdou úplně vlastně neuvěřitelné, protože oni po sobě opakují fráze krátké a hned potom přečtou celý ten text, z kterého to vychází, doma mi nahrajou nějaký další text a pak, když se setkáme, tak čtou úplně nový text a i si povídáme spontánně. A já mám pocit, že i v té spontánní řeči se to prostě přenáší, že ta melodie a rytmus opravdu jsou jako pěkné. Mm-hmm. Až jsem, jako vlastně jsem tomu skoro nemohl věřit u té první respondentky, která vlastně po 6 týdnech jako na delayed post test přišla, tak to bylo fakt skvělé a prostě mám pocit vlastně, ono se dlouho říká, nebo vlastně 10 let se říká, že prozody vlastně nejde učit, protože ji máme schovanou v druhé hemisféře, té neanalytické, prostě, kterou jo, neumíme k tomu vědomě přistupovat, to znamená vědomě to nějak měnit. A já mám pocit, že je to to nejlehčí, protože já s nima strávím 2 hodiny a oni mají v podstatě jako native-like prosody, což mi přijde úplně neuvěřitelné. Takže uvidíme, jak to půjde dál, ale zatím musím říct, že to funguje skvěle. Výborně, děkujeme za shrnutí. Tak je to velmi zajímavé, těším se na další výsledky z tohto výzkumu. A druhý výzkum, který jste prezentovali, je podle mě, nechcem povedať, že velmi podobný, ale tiež se venuje speech rhythm a manipulácii rytmu reči a ako tato manipulácia vplývá na posluchačov a na to, ako my, keď někoho počujem, ako ho vnímam, jeho credibility, nejakú spoľahlivosť, vierohodnosť. Tak na čo ste prišli? Vy ste tam porovnávali aj rôzne národnosti, Slovákov, Čechov. Súdime my, Slováci, iných podľa rytmu inak ako Česi? Tohle to zase vlastne jde úplne niekam jako do hlouby nebo do historie, protože ja myslím, že si všichni všímáme toho, jak druzí mluví, jejich hlasů a tak dále. A já ještě dřív, než jsem věděl, co to nějaká fonetika je, co všechno zkoumá, tak právě hlas a rytmus mě ovlivňovaly, došlo mi až zpětně, že třeba jsem se s jednou slečnou rozešel právě proto, že mě nějak jako tohleto vadilo, ale podvědomě, jo, to si prostě, myslím, že uvědomujeme všichni takovéhle věci a neuvědomujeme si většinou vědomě, proč nám někdo je nesympatický a tak dále. A právě tyhle ty podvědomé procesy a vztah k řeči a hlasu mě velmi zajímá. Takže tohle to byla studie s Dášou Hanzlíkovou, s její, a teď ani nevím, jestli asi magisterskou, diplomovou prací, která reagovala na americkou studii, kde vlastně zjistili, že mluvčí s cizineckým přízvukem jsou považováni za méně důvěryhodné. Oni měli rodilé mluvčí, nerodilé mluvčí s různě silným cizineckým přízvukem,
ti načetli nějaké věty a posluchači měli hodnotit jejich pravdivost a ukázalo se, že tedy těm nerodilým věří méně, i když věděli, že vlastně jenom předčítají věty, které jim ti výzkumníci dali. No a to je vlastně hrozné, že jo? Když si vezmete, že jenom proto, že jsme nerodilí mluvčí, tak nám prostě věří posluchači méně. To je strašné, ale na druhou stranu se objevily tendence, že to byli Američani, kdo poslouchali, a pro mezinárodní komunikaci tohle je irrelevantní, to přece můžeme jako zapomenout takovéto výsledky. Takže my jsme právě tu studii replikovali na nerodilých posluchačích. Měli jsme od těch autorů stejné věty, akorát jsme je trošku upravili, aby je tedy nerodilí posluchači znali, ta slova a tak dále. A poslouchali Češi na jedné straně a na druhé straně byli Slováci a Poláci. Takže tady nešlo o nějak jako manipulované věty, tohle to byly původně načtené věty. A teda zároveň jsme Poláky a Slováky nerozlišovali. Ale kromě toho, že se tedy potvrdil ten hlavní efekt, to znamená, že i nerodilí posluchači věří nerodilým mluvčím méně než rodilým, tak to, na co vy jste narážela v té otázce, bylo, že čeští respondenti hodnotili ty věty obecně jako méně pravdivé než ta skupina others, než Poláci a Slováci. A vysvětlení pro to jako fakt nemám. Nevím, nezdá se mi, že by Češi byli od přírody nějak jako podezřívavější než Slováci a Poláci, nevím. No nevím, ani já nemám žádnou hypotézu ani spekulaci. Plánujete nějakou follow-up study? Nevím, asi ne. Vím, že teda je to jako zrovna tohleté studie, která je hodně citovaná v téhle oblasti právě attitudes to speech, language a tak dále. Tak my jsme týmito dvomi výzkumami si myslím, že tak pokryli naozaj tie vaše primárne výskumné záujmy, ale je ešte niečo, čomu sa vo fonetike špeciálne rád venujete, okrem manipulácií akustických? Když to vezmu z pohledu nějakých fonetických jevů, tak vlastně já jsem začínal víceméně jako segmentální člověk u nás na ústavu, ale postupně jsem přeběhl k těm prozodickým, což je z toho zřejmé, co jsem říkal. Obecně jsem rád, když ty výzkumy mají nějaký přesah, to znamená, ať už je to právě ten psychosociální dopad jevů, to znamená, jak ovlivňuje vnímání posluchače a jak ovlivňuje vnímání osobnosti mluvčího, právě třeba tu důvěryhodnost, nebo právě přesah do osvojování výslovnosti cizího jazyka, ale i forenzní fonetika, o které se ještě asi budeme bavit. Takže jako kromě těchto, to jsou takové ty tři hlavní oblasti, řekněme, které jsou ale taky dost propojené i mezi sebou. Áno, presne, tak tie výskumy sú prepojené, jedno súvisí s druhým a jedno prináša nové hypotézy do ďalšej oblasti. Ako ste povedali, budeme sa venovať aj tej forenznej fonetike, ale ja by som sa ešte na chvíľočku rada zastavila pri tých študentoch, že ako oni zvládajú tie vaše hodiny anglickej fonetiky. Predsa len nejde o triviálny predmet, anglický fonetický systém je výrazne odlišný od slovenského alebo českého. Ako máte nejakú takú rate úspešnosti na tých predmetoch? Alebo napríklad pre mňa je zaujímavé sledovať, že ako sa tí študenti zmenia po tom prvom ročníku v tej výslovnosti? Že vidíte tam tú úspešnosť? Zvládajú tie hodiny fonetiky? Tak určite fonetika angličtiny není jednoduchá, to už som říkal a říkám, že myslím si, že je to pro ně užitečný, ale těžký předmět. Celkově si myslím, že studenti ten kurz zvládají docela dobře, a oni vlastně v seminárních pracích analyzují vlastní výslovnost, v prátu hodnotí výslovnostní rysy a myslím si, že to uvědomění, to poznání sebe sama vlastně je pro většinu z nich velmi cenné. U nás ta fonetika angličtiny je dvousemestrová, má hodinovou dotaci na přednášku i na seminář, takže dohromady nějaké tedy 4 hodiny. A během toho ročního kurzu se lze, myslím, poměrně slušně posunout a zároveň já je k tomu teď daleko více nutím. V tom smyslu, že jsem v tomto roce, skutečně letos, výrazně zpřísnil, musím říct, a to požadavky na tu samotnou výslovnost. A je to i proto, že na Filozofické fakultě studuje čím dál tím více studentů učitelství angličtiny, to je u nás relativně nové. Učitelské programy byly na Pedagogické fakultě a teď posledních několik let
je čím dál tím víc učitelských studentů, to znamená studují třeba učitelství angličtiny a češtiny nebo španělštiny. A jsem přesvědčen, že pokud mám vlastně budoucím angličtinářům něco dát, tak to kromě povědomí o zvukovém systému angličtiny musí být právě ta výslovnost. Posúvame sa k tej forenznej fonetike, ktorej sa teda venujete popri fonetike ako takej. Ak sa nemýlim, forenzný fonetik je človek, ktorý sa zaoberá analýzou reči, najmä s cieľom identifikácie hovoriaceho, nejaké autentifikácie nahrávok, odhalenia aj manipulácie s hlasovým záznamom a dekodovanie rečových nahrávok. Kde je práca forenzného fonetika najviac využívaná? Je to, ako by človek predpokladal, v tej oblasti kriminalistiky? Ano, je to samozřejmě kriminalistika, ale zároveň to mohou být obě strany toho procesu, to znamená jak policie a soudy, tak i obhájci, nebo někdy i přímo klienti se na mě obrátí. Takže ano, je to v té oblasti kriminalistické samozřejmě. Takže nevím, co si mám představit pod pojmem, alebo teda pod výrazem, že klienti se na vás obrátí, čiže já si to velmi laicky teraz asi představujem, nemám žádnou zkušenost s forenznou fonetikou. Zavolám vám někdo, víte čo, vydiera ma někdo cez telefon, chcel by som pomôcť v identifikácii predložiť nějaké nahrávky policii, které by odhalili, já nevím, či je to muž, žena, koľko má rokov a podobně, je to takýmto způsobem? Částečně ano, velmi často je to přes telefon, to znamená ten zadavatel toho znaleckého posudku, ať už tedy policie, advokát, soudce nebo klient, zavolá. Ona je to trošku tohleto nevýhoda, že volají mě přímo, že jsem vlastně sám, protože já se často dozvím věci, které bych vědět neměl a které vědět nechci. Jako vám volá zoufalý klient, že jste poslední, kdo mu může pomoct dokázat, že on na té nahrávce opravdu nemluví, že to na ně někdo ušil, tak už do toho vlastně přistupujete s nějakým, jak se říká anglicky, cognitive bias. A je hrozně těžké, nebo v podstatě asi nemožné, nenechat se tím ovlivnit. Takže já vím, že třeba v Anglii, Velká Británie je nejrozvinutější zemí, co se týče forenzní fonetiky a této oblasti, tak tam prostě mají jako agenturu, je tam nějaký case manager, který všechny tyto první interakce obstará a tomu znalci potom předá jen ty informace, které potřebuje vědět, to znamená to samotné zadání a tohleto pozadí. To už ke mně nedoputuje. Mně se jednou stalo, to není jenom, že by jako klienti takhle jednali, mně se stalo, že mi soudce poslal celý soudní spis, asi prostě 500 stránek. A já jsem mu volal, říkal jsem, jak to jako funguje, to my běžně děláme takhle, ale já přece bych neměl vědět, jak dopadly zkoušky nějaké DNA nebo pachové, já bych prostě měl analyzovat jen ten materiál, který mi dají a nikoliv mít informace o tom případu celém. Mm-hmm. To je zaujímavé, čiže vy na jednej strane musíte byť veľmi, veľmi objektívny a zároveň od toho nejakého vášho vyjadrenia závisí potom ďalší ten súdny proces v mnohých prípadoch. Takže je to taká, teraz som si tak uvedomila, som si teda forenzný fonetik, aká super robota, ale je to teda dosť náročné aj na tú zodpovednosť a také zodpovedné prístupenie. Do akej miery je možné, no vy teda tú nahrávku dostanete, povedzme už buď od klienta, alebo od toho sudcu, alebo z toho súdneho procesu, A potom čo? Za hlavní způsob srovnávání mluvčích, pokud se bavím, jste zmínila těch úloh více, že jo? Ale pokud se bavím o tom, co se považuje za hlavní, to znamená srovnávání mluvčích, mám anonymní telefonát a mám někoho zadrženého policií a vyslechnutého, to znamená můžu srovnávat, jestli je to on nebo to není on. Tak pokud se bavíme o tomto srovnávání hlasů nebo srovnávání mluvčích, tak ten hlavní způsob je do dneška ještě pořád kombinace poslechové a akustické analýzy. To znamená, je potřeba poslouchat detailně a umět poslouchat detailně. Důležité je, že je to kombinace jak holistického poslechu, to znamená, já vlastně to první, co dělám, je vlastně holistický poslech, že jakoby se prostě ten hlas potřebuji naposlouchat. Ale existuje i analytický poslech. Poslechová analýza je samozřejmě vždy kritizovaná, protože je subjektivní a snadno vám jako to objekt nebo nějaký advokát to jako napadne, že to je přece objektivní. Takže v posledních letech
deseti třeba se objevují různé způsoby, jak tu poslechovou analýzu objektivizovat. A jeden ze způsobů je právě nějaký analytický protokol. To znamená, to jsem vlastně publikoval v loni, takový jakoby pro češtinu vhodný shrnutí z více protokolů už existujících a nějak i tady upravený, doplněný. Protože ty protokoly dlouho byly, že se třeba zaměřovaly jen na kvalitu hlasů, to možná znáte obecně z fonetiky VPA, Vocal Profile Analysis, to dělal John Laver někdy od 80. let, nebo 70. už spíš, kde je velmi detailně popisovaná kvalita hlasů, ale zase tam nejsou třeba prozorické informace, jako jeho typu průběh melodie a takovéhle věci. A pak jsou zase jiné protokoly, kde není téměř ta kvalita hlasů, takže já jsem se snažil to pro české prostředí nějak dát dohromady. A ten protokol, který, jak jsem říkal, byl loni publikovaný, tak vlastně se zaměřuje na všechny hlavní věci, to znamená od regionální variety a tak dále přes výslovnost jednotlivých hlásek, nějaké odchylky, temporální členění, pauzy a právě kvalita hlasu ve smyslu fonační, to znamená, jestli ten mluvčí mluví nějak třeba dyšně nebo třepenou fonací, ale i kvalita hlasu na úrovni té jakoby supralaryngální, to znamená artikulační typu, když někdo habituálně zaokrouhluje rty a prostě mluví pořád takhle, tak je to slyšet, že jo, to, jo i nemusíte mě vidět. Nebo když někdo prostě palatalizuje, když má někdo jako malinko posunutý, jo, třeba teď, jak dělám, tak máme jako malinko posunutý jenom hřbet jazyka směrem dopředu, tak to je taky slyšet. Jo? Takže to jsou věci, které lze prostě poslechem takto zachytit, jestli je to konzistentní a tak dále. Může se stát i taká situace, že nevíte naozaj dekodovat, už se dá se modifikovat hlas tak a jsou také devices, které pomůžou tým nějakým kriminálníkům modifikovat hlas tak, abyste to nevěděli zjistit? To je otázka samozřejmě. No. Já ještě možná se vrátím k tomu, jo, to byl ten poslech, byl to první a pak tady pokračuje akustická analýza, jak jsem říkal. To znamená, ano, opravdu jdu potom teda už do prátu, kde můžu nebo nemusím se vyrobit nějakou hláskovou segmentaci a ta akustická analýza hodně závisí na kvalitě nahrávky, to znamená, když je to mobil a když do toho fouká vítr, tak prostě toho moc neuděláte samozřejmě, ale pak tedy akusticky analyzujeme jednotlivé jevy. Ještě možná jenom řeknu, že lze předpokládat, že jako mnoho dalších povolání i toto převezmou jednou neuronové sítě, když vidíme rozvoj posledních měsíců vlastně, spíš než let. Ale zatím i tvůrci těch nejmodernějších hlubokých neuronových sítí uznávají, že to úplně vhodné není. Co se týče maskování nebo modifikace hlasu, tak jako jednoznačně takhle. Nikoli ve forenzním kontextu, to znamená, že bych se s něčím takovým setkal přímo, ale rozhodně naše výzkumy ukázaly, že je možné modifikovat svůj hlas tak, že to prostě nepozná nikdo. Mm-hmm. A druhá věc je, jestli když ten hlas změníte, jestli ho změníte a je poznat, že jste ho změnila, jo, to znamená, začnete jako vlastně dělat nějaké trochu bizarní věci, jo, abyste prostě nebyla poznat, ale tak to je jednodušší v tom smyslu, že minimálně vím, že ten člověk takhle normálně nemluví, ale což mi nutně nepomáhá s identifikací, protože těžko jako mohu jednoznačně extrapolovat, že normálně mluví takhle, že jo, když ho slyším, že zvýší základní frekvenci, že začne třeba palatalizovat a chraptět, kdyby byl někdo jako hodně šikovný a všechno tohle to zvládnul najednou, tak ale nevím, jak mluví normálně. Uh-huh. Můžu odhadovat. Porovnat. Ale jsou i mluvčí, kteří dokážou změnit hlas úplně a zní přitom úplně přirozeně. Že prostě nepoznáte, že takhle normálně nemluví, což když jsem slyšel jednoho takového mluvčího, tak to byl teda opravdu jako šok. Uh-huh. Že by člověk nepoznal, že jo, ale úplně, úplně jiný hlas. To úplně. Takže naštěstí jsem se s ničím takovým nesetkal, teda v reálném případě měli jsme výzkum právě, jak lidé dokážou maskovat, měnit svůj hlas. Takže jako lze to rozhodně tak, že to nepozná, myslím si, ani žádná neuronová síť, ale ani samozřejmě
forenzní fonetiky. Tak je tam nějaká míra úspěšnosti v tom rozpoznávání reči a dá se vůbec hovorit o nějakom úspěchu? Ako ho víme merať v tomto případě alebo verifikovat? Pro mě je úspěch, když jsem schopný s nějakou slušnou mírou pravděpodobnosti odpovědět na otázku toho zadavatele. Velmi často se stane to, že prostě ten materiál, ať už z hlediska kvality, to znamená, jak jsem říkal, telefon, fouká vítr a ještě mluví potichu třeba, ten mluvčí nebo něco takového, nebo z hlediska kvantity, to znamená, je to třeba jenom jedna věta v telefonu, prostě nebývá to ideální, ten řečový materiál, tak samozřejmě prostě nezbývá, než uzavřít, že to analyzovat v podstatě nejde. Druhá možnost, taková neuspokojivá pro mě je, když ten mluvčí je naprosto typický. Jo, prostě, vlastně úkolem forenzního fonetika je vyhodnocovat pravděpodobnost dvou hypotéz vůči sobě. A to je, že tedy ten řečový materiál je kompatibilní, ty jeho vlastnosti, které jsem poslechem tedy a akustickou analýzou naměřil, tak ten řečový materiál je kompatibilní s tou hypotézou, že tedy ten, že pocházejí od stejného mluvčího, jako je ten srovnávací, anebo nikoliv. A v tom porovnání dvou hypotéz, což je vlastně jakoby Bayesovský přístup k pravděpodobnosti, vlastně se skrývá porovnávání podobnosti těch dvou hlasů, ale zároveň typičnosti. Já bych měl říct, nakolik je pravděpodobné, že je to prostě někdo jiný z podobné populace. To znamená, řekněme, 30 až 40 let mluvčí ze středních Čech. A prostě někdy se stane, že opravdu máte mluvčího tak typického, že tam jako není čeho se chytit. Že máte jako kvalitní nahrávku, třeba i máte toho dost, ale jako vlastně není o čem mluvit. Ten mluvčí má prostě průměrnou základní frekvenci 115 Hz, má úplně normální samohlásky, žádné řečové pady, nekoktá nic. Prostě tam nic není. Tak jako pak můžu říct, jako ano, je to podobné, ale zároveň je to velmi typické a vlastně to může být někdo jiný. O té odpovědnosti, tak já bych měl odpovědně říct, že prostě nejsem schopný říct, že to je on s nějakou slušnou pravděpodobností, protože to je asi, jako kdybych říkal, že jste spáchala nějaký zločin, protože prostě máte hnědé vlnité vlasy a hnědé oči a jo, takových žen prostě na Slovensku jsou tisíce. Tak ale to je validný outcome. Prostě jednoducho, ak to nie je možné identifikovať, tak taky to je váš outcome a ten sudca to takýmto spôsobom aj berie. Nie je to vážny úspech, jednoducho je to na jednej strane úspech, pretože ste podali nejakú správu, nejakú výpoveď a na druhej strane verím, že pre vás je to určite pocit, ako keby nie naplnenia toho, čo ste očakávali alebo čo ste chceli naplniť tú vašu analýzou. Je pravda, jak jsem říkal, prostě když vám volá někdo zoufalý, jste poslední, kdo mi může pomoct a vy nemůžete, tak jako je to člověku líto, ale prostě přistupuju k tomu zodpovědně, což bohužel se nedá říct o všech v této oblasti, u nás tedy, ale prostě tak to je, no, pokud si zatím mám stát, za tím posudkem a obhájit ho před soudem, no, tak nemůžu tvrdit, že prostě to je on, když takto se chová řečově další tisíce lidí. Že? Už jste spomenuli teda tu komunitu forenzních fonetiků v Česku teraz, aj predtým jste vraveli, že většinou volají vám, lebo jste sám. Myslíte tím, jste sám forenzní fonetik v Česku, alebo vás je viac, ale jste skôr sám nejako verejně známy, lebo však viděli jsme, že jste byli v různých rozhovoroch aj so známými lidmi. Takže ako to je v Česku? Je dostatok forenzních fonetiků, alebo nedostatok? Koľko vás je? U nás se té oblasti z hlediska soudního znalectví říká fonoskopie, což je takový jako za mě teda naprosto zoufalý, nešťastný termín sovětského původu ještě, že fonoskopie, kdo si to dokáže rozložit, tak si pod tím představí hadičku, na kterou se dívám na hlasivky. Že jo? A ve fonoskopii tedy jsou, nebo takhle, já ani nejsem soudní znalec ve fonoskopii, protože je trošku složitější. U nás od roku 2021 platí nový zákon o soudních znalcích a zároveň s tím nová vyhláška, která vlastně původně, já jsem členem poradního sboru ministra spravedlnosti pro meteorologii forenzních oborů a původně v tomto sboru jsme vlastně měli udělat novou klasifikaci těch oborů. A já jsem do toho šel s tím, že se konečně zbavíme fonoskopie
a budeme tomu říkat nějak třeba identifikace mluvčího, audio expertíza nebo audio analýza řečového signálu, něco takového, co dává smysl. Ale pak do toho vstoupil někdo další a vrátilo se to a já už jsem o tom nevěděl, takže pořád teda máme fonoskopii. Nicméně, když já jsem se tenkrát stával soudním znalcem, tak mi řekli, napiš se rovnou už do toho nového oboru. Takže já jsem znalcem v oboru audioexpertíza, který ale neexistuje. Nicméně, protože je teď po nějaké pětileté přechodné období, tak to ničemu nevadí. Takže taková jako trošku zajímavá skutečnost k tomu. Každopádně, kdo se tomu věnuje tedy, to znamená já nikoli ve fonoskopii, tak pak jsou ještě další dva, nebo tři, řekněme. Dva jsou soustředěni na Kriminalistickém ústavu Praha. Jedna z toho je absolventka našeho doktorského studia u nás před, nevím, 25 lety třeba nebo něco takového. A pak je tady její kolega, který je spíše inženýr. No a pak se tomu věnuje ještě jeden člověk, který používá automatický rozpoznávač mluvčího z konce 90. let, ale takže pro mě naprosto nepřijatelné, jako nepřijatelný metodologický postup, to je jako kdybyste, nevím, jako prala na valše a chtěla od toho stejné výsledky jako od nejmodernější pračky. A jo, protože že jo, některé věci můžeme dělat 30 let starými metodami, ale zrovna teda automatické rozpoznávání mluvčího je něco, co se tak masivně rychle vyvíjí za posledních 10-20 let, že používat vektorovou kvantizaci, což tedy on používá, je naprosto zoufalé. Takže vlastně ta situace, pokud vím, tak ten inženýr z Kriminalistického ústavu vlastně nechodí k soudům, možná se pletu, nevím, ale někdy jsem teda neslyšel o tom, že by tam byl. Takže vlastně jsou tři lidé, kteří se tomu věnují, což je situace zoufalá. A pevně doufám, že někdo z mých studentů brzy do toho zatuchlého rybníčku nějak jako vstoupí a trošku to rozčeří. Co se týče Slovenska, tak vlastně vůbec nevím, jak to je na Slovensku. Vím jen to, že nikdo ze Slovenska nejezdí na konference, to je IAFPA, International Association for Forensic Phonetics and Acoustics. Neznám žádné probíhající výzkumy, což samozřejmě neznamená, že neexistují, ale asi bych očekával, že to bude podobné jako u nás, to znamená, moc lidí se tomu věnovat nebude a já si myslím, že ten prostor pro to rozhodně je. Mně se to zdá, že musíte mať velmi veľa práce, keď vás je tak málo. A teraz opět velmi naivná laická otázka, koľko tých kolus vám príde, povedzme, za pol roka? Já vlastně to nevyhledávám, musím říct. Já jsem tedy vedený v seznamu znalců, na stránkách Ministerstva spravedlnosti, ale to je vlastně všechno. Nemám žádné webové stránky a tak dále. To znamená, kdo o mě ví, tak se třeba obrátí. A vzhledem k tomu, že prostě mám co dělat na univerzitě, mám co dělat se studenty a tak dále, tak to opravdu nevyhledávám. Takže u mě se jedná o nějaké v podstatě jednotky ročně. Jo, třeba 4-5 případů ročně. Myslím si, že pokud vím, tak jsou jich nízké stovky, třeba 1 až 200 případů, jestli se nepletu, v České republice. A no, takže já občas skončím jako ten třetí, který to má rozlousknout, když tedy forenzní fonetička přijde s nějakým výsledkem, ten pán s automatickým rozpoznávačem přijde s něčím opačným, no, to jednou jsem to komentoval, tak já, jo, někdy to dopadne, takže já jsem ten třetí, na kterého se třeba soud obrátí, že potřebuje teda třetí posudek. Ako poslední té oblasti, které bychom se chtěla dotknout, je to, že máte naozaj velmi veľa práce v té fonetike, všetci to víme, a je to aj tým, že teraz organizujete medzinárodný kongres ICPHS, čo je niečo také, interne to tak asi voláme, že je taká fonetická olympiáda, pretože sa organizuje iba raz za 4 roky. A zúčastňuje sa aj okolo 800 účastníkov z celého sveta. Ja sa veľmi teším, teraz si úplne robím promo, to tak znie, ale teším sa, že môžem aj ja v auguste aj s môjim supervisor, profesorom Beňušom, že môžem prísť a zúčastniť sa.
Ale teda ja si myslím, že toto vyžaduje neskutočné množstvo koordinácie. Vy ste tam na čele celého tohto výboru a mali by sme určite veľa tém, o ktorých by sme sa mohli rozprávať, ale mňa by zaujímalo, čo bolo alebo stále je pre vás takou najväčšou výzvou, či možno aj problémom pri príprave takéhoto podujatia. Tak ja na vše musím říct, že som moc rád, že Praha bude hostiť ICPHS. Vlastně jsme jako první město po druhé, protože v Praze už ICPHS bylo v roce 1967. Uh-huh. Důležité je ale říct, že ten kongres jako takový ve smyslu kongresové centrum, catering, dobrovolný společenský program a tak dále, to pořádá profesionální firma. Uh-huh. Takže náš tým, jsme celkem malý, je nás tak jako mezi 4 a 10 podle toho, kolik je potřeba pro tu konkrétní aktivitu zapojit lidí. My jsme zodpovědní v uvozovkách jen za ten vědecký program, což je opravdu samozřejmě jenom v uvozovkách, protože to není malé. Nyní jsme ve fázi, kdy vlastně ty příspěvky už byly recenzované, kdy autoři vědí, jestli byl jejich příspěvek přijat nebo ne. Máme nahrubo sestavený program, finálně uvidíme vlastně až podle registrace. Tohle to je totiž kongres, takové ty velké kongresy fungují tak, že vlastně každý příspěvek musí být pokryt registračním poplatkem. To asi posluchači nevědí. Jo, jsou konference, třeba IAFPA, jak jsem zmínil, ta forenzní, tam když prostě pošlu 3 příspěvky, tak prostě tam přijedu a pod svým jedním registračním poplatkem ty 3 příspěvky můžu odprezentovat. Tady vlastně u těch velkých kongresů to funguje tak, že každý příspěvek musí mít svůj registrační poplatek, to znamená, jinými slovy, nemůžu vlastně sám napsat 3 články a prezentovat je tam, respektive mohl bych, ale musel bych zaplatit 3 poplatky a on je už jeden dost drahý sám o sobě. Takže to je jenom spíš pro vysvětlení, jak to funguje, takže teď ještě čekáme právě, kdo se registruje, což je do konce května, tedy by každý příspěvek měl být registrován, pokryt právě registračním poplatkem a na začátku června budeme sestavovat program, který, jak jsem říkal, nahrubo už máme, ale ještě čekáme, jestli se opravdu všichni přijatí registrují. No a pokud bych měl zmínit nějaké ty challenges, tak jako ono je to kontinuální samozřejmě, teď zmínil jsem na začátku, že momentálně třeba řešíme místnost pro různá jednání a tak. Ale co mě nepříjemně překvapilo, je, že se hodně lidí registrovalo, že jsou ochotní recenzovat. To jsme řešili někdy v létě na podzim. Prostě jsme posílali e-mail minulým účastníkům, nebo ani nevím komu všemu. Zaregistrujte se, napište, v kterých oblastech jste ochotní, schopní recenzovat a tak dále. A vlastně lidi se zaregistrují a pak to neudělají, nebo se na to vykašlají, vykašlou prostě pořádně ty články, nepřečtou. A my jsme pak řešili skutečně jako desítky stížností, že ty recenze byly nekompetentní, že tomu ten člověk vůbec nerozuměl, ale zároveň to odmítnul poměrně jako asertivně, třeba ten článek jako jeho dal jako rejection. Takže jako, že jo, vy víte, kdy ty recenze budou probíhat, to bylo známé od začátku, takže jako předpokládám, že by se měl registrovat jenom někdo, kdo tedy ví, že se tomu bude moc věnovat a všichni registrovali, myslím, že maximálně 5 článků, není to zase, jo, někdo 2, někdo 5. A pak se na to vykašlou a tak to je jedna věc. A druhá věc, že asi špatnou recenzi jsme dostali všichni někdy. Nevím, jestli máte taky zkušenosti, ale z různých práv, zejména z kongresů, z konferencí prostě se stane, že vám to, ono to nejde, že jo, my jsme měli asi 550 recenzentů, to nemůžete ohlídat, ohlídat každou recenzi, že je správně udělaná, to prostě, proto jsou recenzenti a zároveň ještě jsme měli mezi tím tedy area chairs, to znamená pro L1 acquisition, L2 acquisition, social phonetics, forensic phonetics a tak dále. Pro jednotlivé oblasti vlastně byl nějaký šéf, řekněme, nebo chair, to je scientific area chair, který to měl trošku taky hlídat, ale když prostě 2 recenzenti navrhli reject, tak jako vlastně už nehlídáte, prostě je to reject. Oni měli hlídat, když byl jeden reject, jeden accept třeba. Takže to, že potom si lidi stěžujou, vlastně bylo oprávněné na jednu stranu, na druhou stranu vlastně mě by to nikdy nenapadlo. Prostě
jak říkám, všichni jsme zvyklí na to, že dostaneme špatnou recenzi a člověk tak si řekne, no tak jo, no, co se dá dělat. No, ale jsou totiž ťažkosti, které musíte riešiť a zodpovědně vyhodnocovat, že tam velká, velká zodpovědnost. Já si to asi ani nevím představit. Já se už trápím, keď studentom dávám známky a někde je to tak velmi na hranici a mám se teda zodpovědně rozhodnout, takže... Toto sú veľké veci, veľké ťažkosti, s ktorými sa musíte nejako popasovať, ako hovoríme po slovensky, vyrovnávať. A ja vám ďakujem, že aj napriek tomu, že ste mali toľko toho teraz v tomto období, že ste si na mňa našli čas a na tento náš maličký podcast, ale ja si myslím, že našich študentov toto veľmi poteší, zaujme a snaď budeme mať nejakých forenzných fonetikov aj na Slovensku. Ja ďakujem za pozvání. Ja doufám, že i pro nás tým ty hlavní potíže z kongresu skončili a že kongres bude úspěšný a těším se, že se uvidíme i společně. Těším se i já. Děkujem velmi pěkně. Hostem dnešního podcastu byl docent Radek Skarnicel z Karlovy univerzity v Prahe. Děkujem ještě raz, do počutia. Děkuju, na shledanou.